Společnost Moravia Cans sídlí v Bojkovicích a je předním evropským výrobcem aerosolových nádobek s mezinárodní působností a více jak 40-letou tradicí. Na inovace, výzkum a vývoj je tady pak kladen maximální důraz. A jedním z klíčových pilířů v současné době i v minulosti je velice kvalifikovaný tým spolupracovníků, který se nebojí vlastně jít za hranice toho současného oboru, a tohle to je ta věc, díky které se nám daří přidávat hodnotu k těm výrobkům, které dodáváme na světové trhy, a v dnešní době začínáme prodávat výzkum vývoj už jako službu a stáváme se development leading partnerem pro ty největší firmy vůbec světově na trhu. Za poslední dva roky investovala společnost do vývojových kapacit, jako jsou stroje, zařízení, nové softwary, přes 200 milionů korun. A i díky tomu je teď Moravia Cans třetím největším evropským výrobcem v oboru. A například v oblasti hlubokého tváření je evropským lídrem. Z pohledu R&D inovace umožňují především vyvíjet nové technologické řešení, které nám poté umožňují být vždy minimálně krok před naší konkurencí. Jedná se především o propojování znalostí z oblasti materiálového inženýrství a oblasti standardních, ale i například nekonvenčních technologií. Taktéž díky inovacím je udržován kontakt s předními vědeckými kapacitami, především z technických univerzit, ať už je to například VUT Brno, ČVUT anebo Technická univerzita Ostrava. Naše společnost vyrábí v nepřetržitém čtyřsměrném provozu. Pracuje u nás 400 zaměstnanců. Aktuálně máme 8 výrobních linek, z nichž ta nejrychlejší je aktuálně nejrychlejší linkou na světě s výrobou až 250 kusů nádobek za minutu. Společnost disponuje vlastním vývojovým oddělením a technickým zázemím, díky čemuž je i mimořádně flexibilní v řešení individuálních zakázek. Důraz na inovaci je jedním ze strategických cílů naší společnosti, proto jsme za posledních několik let investovali nemalé prostředky do vývoje. O inovaci se pokoušíme i v samotném procesu výroby nádobek, kontroly a logistiky. Inovace a vývoj jsou pro nás denním chlebem, které nás posouvají dál. Díky inovacím a tomu, co děláme, nám postupně rostou tržby v řádu jednotek procent za rok. Ale v oblasti zisku už několikátý rok za sebou se zvedáme v řádu desítek procent. A tenhle ten výsledek je velice podložen tím, co dokážou všichni naši kolegové. Ať je to v oblasti toho, jaký zájem mají o to, co děláme, že poskytují zpětnou vazbu, díky které rosteme. V rámci firmy dneska velice klademe velký důraz na vzdělání zaměstnanců. A to nejenom formou, je to vzdělání, co dává, ale interaktivní, to znamená ti, co něco umí, učí ty ostatní, a snažíme se tyhle ty hodnoty v té firmě sdílet a dá rozšiřovat. Toto bych řekl, že jeden z výrazných pilířů toho, co dokážeme dělat. To znamená postavit se na zkušenostech, které dokážeme sdílet s ostatními, získat nové poznatky a ty dá aplikovat do praxe. A ve větší či menší míře se nám to daří, ale hlavně tím, že to dáme dlouhodobě, to přináší ovoce.